Pokoj a dobro. Tak to vypadá, že jsme dobře dopadli. Pán Bůh nám dal vlastně klíč k tomu, jakou fintu, jak se dostat do nebe. Já jsem to objevil v Písmu svatém. On nám řekl, prozradil, jak si to zařídit, aby jsme si nastavili sami, aby jsme si nastavili kritérium, podle kterého s námi bude jednou zacházeno. No to je úžasný. No fakt, no poslouchejte. Pán Ježíš tady říká, jakou měrou měříte, takovou se naměří zase vám. Buďte milosrdní, jak to tady nesuďte a nebudete souzeni. Nezavrhujte a nebudete zavrženi. Odpouštějte a bude vám odpuštěno. Tak je to jasný. Jestli nechci být zavržený, tak jenom musím nezavrhovat. A je to. Jestli nechci být souzen, tak nesmím soudit. Jestli chci, aby se mnou jednal někdo milosrdně, což asi chci, no tak já musím jednat milosrdně s druhými. Jakou měrou měříte, takovou se naměří vám. Řekl to sám pán Ježíš. Tak vlastně nám tady pán Ježíš prozradil, jak se máme chovat, aby jsme si zjednali tento způsob, aby jsme si nastavili, my si tady můžeme nastavit vlastně způsob, jak se bude s námi zacházet jednou na posledním soudu. No tak to je úžasný, ne? To je dobrá finta. No ale ještě ji třeba dodržet, že jo? Ještě si to fakt udělat, jo? No ale podle mě to je úžasná věc. Co víc bychom si měli přát? Jo? Takže my vlastně víme dopředu, jo? Když teda chci, aby jednou se mnou bylo zacházeno milosrdně, tak jediné, co proto já musím udělat, je, abych po zbytek svých dnů jednal já milosrdně. Abych byl milosrdný k druhým lidem. Abych nebyl tvrdý, nemilosrdný, nesmlouvavý. Abych byl prostě milosrdný. Jestli nechci, aby byl odsouzen, tak nemám odsuzovat. To je jednoduchý, ne? Jestli nechci být zavržen, tak nesmím nikoho zavrhovat. To je přece jasný. A on to zase tak jednoduchý není, že? Chce to mít srdíčko, chce to mít lásku. Chce to mít jako smýšlení a srdce Boží. Proto potřebujeme prosit Ducha Svatého, aby nás změnil. Aby to nám tady a hlavně tady změnil. Ale je to veliká pravda. Tak já vlastně už nemusím teďka jako nějak tady strašně moc něco všechno dokazovat a dělat a všechno. Já vlastně jako musím změnit se. Změnit své smýšlení, změňte své smýšlení a změnit svůj vnitřní jako postoj, způsob smýšlení a postoj vůči lidem. To je vlastně to důležité. Jako mít jako postoj Boží. Že nejde o to, abych jako tady měl co nejméně hříchů nebo co nejvíc dobrých skutků, ale abych měl Boží srdce. Aby se to ve mně jako to Boží království uchytilo, abych byl podobný uvnitř Bohu. Že to je možná ta vstupenka do nebe. A k tomu zase jako vede vlastně milost Boží. Tak zkusme jako takhle přemýšlet, zkusme tudy na to jít. Zkusme prosit Boha, aby mi změnil mysl. Aby mi změnil srdce. Říkat, Duchu Svatý, přijď a prosím tě, proměň mě, ať už pořád jako neřeším ty druhý lidi a nesoudím je, nebojuji s nima, nekritizuju je, ne, jo, ať mám laskavost v srdci, ať dovedu jako i druhým přát dobré, ať teda dovedu mít takovou velkorysost, takovou dobrotu, takovou, jako takovou dobropřejnost, aby jako se mi jí pak jednou dostalo, protože, jo, tak opravdu, ať až jednou zase začnu někoho kritizovat, posuzovat, hodnotit něco, ať mi tohle naskočí, no tohle chci. Prosím fakt Ducha Svatýho, aby mi připomněl se ve chvíli, kdy já začnu druhý takhle jako posuzovat, aby mi řekl,
chceš takhle, aby jako s tebou bylo zacházeno? Aby mi to naskočilo, aby si řekl, no to nechci, no tak zmlkni a přeji dobrý, jo, jednoduchý, tak ahoj.